Už jsme tady, jsme na porodním boxu. Já a Tom, v principu už tatínky, takže je to dobrý. Hello. Byl tady se mnou skoro celý den od rána, protože jsem včera byla na kontrole a jakože už to bylo přes týden po termínu, tak mi paní doktorka doporučila vyvolání tabletkou. Já jsem teda včera nesla dost těžce, ale po zvážení všech pro i proti jsem se rozhodla tady přijít a nechat si vyvolat Trevora tabletkou. Přicho vám nebudu kazat na kalhotky. Takže jsem teďka přesně ve 41. týdnu. Trevor má pořád kolem 3 kil a měl poslední 14 dnů, právě proto se rozhodli tady k tomuto, že už vlastně ho asi placenta nevyživuje tak, aby rostl, takže je vlastně zbytečné, aby tam byl. No takže jsme dneska kolem 8:30 přišli a už tu jsem teda kolem 10 hodin a zatím je to v pohodě, relaxuju, odpočívám a hodila jsem se do takového módu, že je to vlastně jako dobře, že jsem tady, protože kdybych byla doma a čekala, až mi prskne voda nebo začnou kontrakce, tak bych buď byla na kopci, nebo bych něco prala, nebo bych něco vařila, nebo něco pekla, takže konečně tady můžu relaxovat. Je to tady vlastně v pohodě, co je super, tak jsou tady strašně moc hodní doktoři a porodní asistentky a sestřičky, všichni jsou tady na mě moc hodní. Jediné nevýhody je to gastroporno, co jsem stála k večeři. Dva rohlíky s Vysočinou. Blé. Ale to mi přinesl zážitek, teda přinesl mi čest, ale už jsme všichni sežrali. Mohla jsem vám to video natočit dřív, že? No tak mi držte palce. Máme tady takovou malou prohlídku, jak to tady vlastně všecko vypadá. Jo, jo, jo. Máme svůj bordelkoutek. Mají tady dobrý čaj. A ten nosí co chvíli čerstvej. No, v případě potřeby se dá zmačknout tamhle to tlačítko a přiběhne sestra. Jinak tady je ještě třeba WC a sprcha. No a pohodička taková, tak uvidíme, až to přijde, tak to přijde. Tak já vám potom o tom něco napíšu. Držte mi palce.